Mambo! Restart ligy je tady. Slavia přivítá v neděli od 16 hodin na domácím hřišti Mladou Boleslav. Sešívaní tak po zápasech v evropské lize nastoupí konečně i zpět do těch ligových a budou chtít pokračovat v povedených výkonech. Obrovsky se těšíme, protože ta pauza byla neskutečně dlouhá. My jsme měli samozřejmě to štěstí aspoň v tom, že jsme mohli hrát evropskou ligu. To kdyby jsme ji nehráli, tak bych řekl, že máme okousaný nechty snad i na nohách, protože ta doba byla strašně dlouhá, těšíme se, až se to rozběhne, že doufáme, že všichni budou zdraví, samozřejmě to zdraví je nejpřednější, ale myslím si, že všechny kluby, co máme informace, tak dělají prostě maximum pro to, aby se hrálo a řekl bych, že jedno z nejbezpečnějších míst prostě je ligová kabina dneska jako v České republice, takže je to i logický, si myslím, krok a děkujeme za to samozřejmě, že když s nějakým prodlením, tak že hrát můžeme a myslím si, že kluci říkám, měli štěstí, samozřejmě jsme hráli tu evropskou ligu, že aspoň nějaký zápasový tížení měli, protože jinak to bylo takový nudný, řekneme, ale strašně se těším. Už se těšíme, zhruba po měsíci začne zase liga, takže se těšíme na tyhle zápasy a chceme si to užít. Mladá Boleslav je po 6 odehraných kolech na 14. místě tabulky, ale určitě se nebude jednat o lehkého soupeře. Utkáme se s Mladou Boleslaví, to je asi to jediné, co v podstatě teď víme, protože nevíme, jak jim dopadnou testy, nevíme, jak nám dopadnou testy, takže ta doba je taková strašně zvláštní, ale samozřejmě to je trochu v nadsázce. Ten tým je dobře vedený, mají tam výborní fotbalisty. Řekl bych, že proti ním se nám docela daří. Doufám, že na to navážeme. Je škoda, že to bude bez diváků, ale hurá, že hrajeme aspoň, no, ale je strašně těžký se připravovat na ten zápas, protože v podstatě nevíme, kdo z hráčů vypadne na jedné či oné druhé straně, takže v tomhle to je samozřejmě složitější, ale zaplať pánbůh, že se hraje. Boleslav určitě má kvality na to být v tabulce výš. Začátek sezóny se jim moc nepovedl, ale to nic neznamená. Myslím si, jak jsem říkal, že tam mají skvělý hráče, skvělý kluky a to, že nás nečeká nic jednoduchý. Slavia na rozdíl od většiny ligových soupeřů mohla během pauzy hrát aspoň Evropskou ligu, takže sešívaní z pravidelného zápasového rytmu nevypadly. Bude výhodou v neděli spíše rozehranost na straně domácích nebo odpočinek na straně hostů. To uvidíme až v neděli v tom zápase. Já věřím, že my bychom ten zápas chtěli zvládnout, i kdybychom tu Evropu nehráli a samozřejmě ten odpočinek může hrát nějakou roli, může hrát roli to, že my jsme nějakým svým způsobem rozehraní, jsme v nějakém takovém startovním procesu nastavení prostě, protože ty zápasy samozřejmě vám verou síly, ale pokud se daří jako ty v posledních dvou zápasech a je to podpořené tím dobrým výkonem, teď třeba z NIS, takže si myslím, že ta únava, že to není kliše, ale opadává fakt rychlejc. My se musíme dát trochu dokupy, protože těch ztrát teď bylo v těch posledních týdnech hodně, ale myslím si, že s tím se potýká prostě každý klub. To se ukáže až v zápase, myslím si, že pro nás bude dobrý, že jsme hráli a můžeme navázat na tyhle dobrý výkony. Právě Laco Takáč vyhlíží kvůli absenci na soupisce Evropské ligy restart domácí soutěže. Věří, že konečně dostane prostor na hřišti. Tak já se na to těším, jak si říkal, bude víc zápasů, takže bude větší šance se dostat na hřiště a nemůžu se toho dočkat. Slavii v týdnu omezila rozsáhlá marotka nejen kvůli problémům s covidem. Jak se dají červeno-bílí dohromady na nedělní duel? My jsme natolik velký klub, že si s tím dokážeme poradit a při nejhorším prostě vytáhneme kluky z mládeže, jako to bylo teď. A když se vemu příběh Šimona, který vlastně před, já nevím, dvouma měsícema hrál mezi chatkama v Táborsku, když to řeknu, a najednou si dá k večeři nejs tady, tak prostě ty hráči tady potenciál má. Kuba Křišťan naskočil ve strašně těžký moment do toho zápasu a zvládnul to výborně a máme tady dalších 5 kluků, který případně na tu šanci čekají, takže uvidíme. Sami ještě o té sestavě rozhodnu to nemáme, měli jsme teď regenerační trénink plus trénink samozřejmě s hráčema, který nebyli vytíženi, což je většina těch mladých
a budeme to během dne skládat. Zápas 7. kola Fortuna ligy proti Mladé Boleslavi začíná v Edenu v neděli v 16 hodin. Přímý přenos vysílá O2 TV Sport. Utkání se hraje za velmi přísných hygienických opatření a je bohužel bez diváků. Veškeré informace najdete na našem webu a zpravodajský servis také na sociálních sítích.